se radši jede po Já jsem ústřej. No. Jste vyštění? Ale teď jsme byli, jak je Láďa doma, tak už to zase jde, ale tohle musí jako myslet, že Láďa bude spát se mnou a Láďa prostě takřka prostě na gauči třeba. Ty blázni, jsem měli teď strach z Honzíka, protože jsme se nastěhovali, netahali jsme už tu jako postýlku a spal s náma, než nám přišla postel, jsme objednali. Takže skoro 2 měsíce s námi spáva a teď postel. A Honzík, že jsem tady vedle maminky, že ona se tam nevešla. Zrovna jedou za roští.